Zdravíme všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítáme vás u dalšího speciálního videa na kanále Jdeme žrát. Dneska jsme tu, jak vidíte, s Pepisem. Já vůbec nevím, jestli jsem viděl. A s Káťou, jsi tam určitě vidět a s Káťou tady vzadu. A jedeme, asi jste pochopili podle názvu tady toho videa, na SUPu. Chcete to po mně celý 4 roky, co natáčím. A konečně jsem si našel kámoše z Vietnamu, aby mě tam provedl. A Pepis sliboval, že si tam sednem někam venku do nějaký zajímavý restaurace, pro nějakou úplně luxusní kachnu. A co ještě Bunča si říkal? No je tam to strašně hodně, spíš jako na co si troufneš. Já si troufnu na nějakou klasiku dneska. Klasiku, asi nic žádný černý vejce nebo takhle, nebo bičí koule. No tak v té kachně tam je něco zajímavého, takové jako krvavý puding. Krvavý puding? Počkej, ale to mi něco říká. No to je pražský krev, no. A je to sladký? To je něco jako to, že jo, a taková tyčinka existuje, to se prodává. Ježiši, sorry, kámo, se z toho zasapuje trošku hektická. Pepis řídí, kamera bude bum. Prodává se v lékárnách taková sladká tyčinka hematogena, se to jmenuje, to taky z krve. Počkej, to je v lékárně, to byl asi něco zdravýho. No, ono to nějak jako pomáhá, když máš nějaký problémy s krvinkama a tak, jakože, takže tak. Jako klidně ochutnám, jestli to není jako nechutný? Ono není to nechutný. Jestli to nesmrdí hlavně, jako durián. Můžeme to klidně... tak můžeme ochutnat klidně, Uvidíme, tak já to objednám dneska a schválně, jestli se na to troufáš nebo ne. A víš, co chci stoprocentně, jak chci ochutnat ten juice? Ten bambusovej, jak pořád děláš reklamu na svůj Instagram. Cukrová třtina, ne bambus. Z cukrový třtiny, on to pořád sdílí na Instagramu. A to je nejlepší pití prostě, co tam máme. Musíme to ochutnat, protože ono i samotný ten proces výroby vypadal hodně zajímavě. Ona normálně má nějaký list a paní, ale úplně to takhle. No, má cukrovou třtinu, tu tyčku, a vymačká ji z ní. A vymačká to úplně jako na padrč takhle, takže by to mohlo být zajímavý. A tu cukrovou třtinu oni voze jako přímo z Vietnamu? Z Vietnamu, no, z Asie. Zajímavý. Každopádně máte se dneska na co těšit, tohle je jenom takový začátek, abyste věděli, na co se máte těšit. A za chviličku už přejedem do SUPy. A potom nás nikdy nevidíte. A potom nás možná, jestli vidíte tohle video, tak jsme to přežili a to je dobře. Tak jsme teď přijeli a kousek od brány hlavní, to je tam. Pepis říká, že tohle je ta restaurace, která se čte správně vietnamský Hoang An Quang. Čte to správně, přečti to správně. Jsi úplně právě Vietnamec. Řekni to. Hoang An Quang. Když jsem to řekl úplně stejně. No, stejný, no. Úplně stejně jsem to řekl. Ale prejdej, mají dobrou kachnu, říkal. No, protože dělali věci, tak pojďme tam. Ty mají docela pěkný auta, kouka. Máje vkus? Ale zahrádka je tady a docela krásná. Tak si sedneme někam. Tak aktuálně se nacházíme v té restauraci, kterou nám Pepis doporučil. Čekáme teď na obsluhu. Přijde obsluha? Ona už přišla a něco jsme dělali, tak možná nás někdo. Jo, přišla obsluha, ale Pepis tady jako dělal, že je instabloger nebo co. Takže možná už nepřijde. Každopádně objednáme si něco dobrýho a ochutnáme to. Každá restaurace v SUPu se s většinou ty dobré si zaměřuje na jednu... Jakoby jednu chuť, nebo... Jeden typ jídla, že ano. Já nevím česky už. Sorry, jsme na SUPě, víš. Jsme na SUPě, teď se mluví vietnamsky. Třeba tady máš třeba, jak jsme, je tady máš třeba restaurací, která se soustředí přímo jenom na fuečko. No. Potom máš restaurací, která se soustředí přímo na grilované věci. Tohle z té restaurace se soustředíte na to grilovaný. Jo. A když už máte u toho grilovaného, tak tady máš tři možnosti, no, tady ještě na kachnu. Jedna, dva, tady je grilovaná kachna, grilovaný vepřové maso, bunča, co většinou lidi znají, bunča většinou to znám. To znám i já. A potom tu je bunyan... Bunyanluok. Bunyanluok? A to nevidím, každopádně to je jako vařená kachna. Vařená kachna. Ale to jako Češi třeba moc neznají, jako to není moc populární, to je spíš mezi námi, že my si to někdy dáváme, ale... Není to jako chuťování takový jak extrémně, jsou tady teda jenom tři jídla plus ta stuhla krev. Ale nevím, jestli budou mít, protože je celkem pozdě, protože my to celkem milujeme a většinou to vidíme hnedka a většinou to je prodaný. Dobře, takže já bych určitě vzal pro sebe kachnu,
Pro Káťo bych vzal určitě to vepřový maso, to bunča. Tak já vemu od každého jedno. A ty můžeš, no jasný, a ty můžeš mít všechno. To, co máte rádi, to vařený kachní maso. A jestli mají tu krev, tak si vezmeme tu krev. No. Já si hlava, tak velmi, tak se to přežiješ, ale já tady musím najít obsluhu. Víš, tady to funguje trošku jinak, tady se většinou nepřijde vás zeptat, tady musíte na něho lákat. A to je normální, jakože na něj řveš a přijdou jako pane. Přecelý. No a něco takového, no. Ale ve větnamštině samozřejmě by tě rozuměli. Ne fakt? Že, na, normálně, já takhle vlastně, že se hrozně trapně, protože jako... Ale ona to přijde trapně, ale takhle to normálně funguje, tam, že zavřeš přes celou restauraci, co chceš. Mám po něm hodit třeba tady tu pepřenku, nebo? Ne, to, zase, ne, to, už, to už je moc, jo. To už je moc. Musíš zavřet přes celou restauraci, ne, že potřebuješ něco. To je zase východní Vietnam, tady to jako tak moc nefunguje. Víš, co jsem si teď uvědomil, hrozně jako trapně? Že většinou, když přijdeš do asijské restaurace, tak víš, u koho si máš objednat. Protože většinou jediný Asiát v té restauraci je ten zaměstnanec. A teď vlastně, teď nevíš, jako jestli ten člověk tady pracuje, nebo jestli je taky host. Je to takový jako blbý, no. Teď se jenom podíváš na někoho, jakože... A on jako, co na mě čumíš, já jsem taky host. Já taky čekám na obsluhu. Teď dostanu hrozný hejt od Vietnamců. No. A to je normální, my se taky pleteme bílý. Ale mají... Už to řeknu, co jdu tím. Každopádně, co musím říct, tady je špinavý stůl. Jo, tady to je normální, kámo, to je prostě sapa styl. To je prostě tě, to je... Opa, sapa style. Ale musíš se brát, že sapa je něco, jakoby fakt Vietnam, tradiční Vietnam. Což tam nikdo nikdy nic neukudí po sobě a odpadky sází na zem. Takže je to něco jako takový street food, jo, ale přesně. Jako ve stylu jako fakt ulice, tady jezdí auta, tady... Hlavně jídla taky přinášejí hnedka do 5 minut, když bych přišel nějaký čišník, no. Tak to je a proto taky voláš přes celý, že prostě... Počkej, můžeš... oni tam jsou. Oni tam jsou, no, tam má tam někoho, někdo už jde ven, hele, asi. A jinak pití se tady neobjednává, jdeš si do lednice, vemeš si co chceš, vemeš to sem a potom to řekneš a když neřekneš, to zapomenu. Tak to je fajn. Jak se říká ahoj? Ahoj. Vietnamsky. Jo, on ti řekl ahoj jako česky, dobře. Một suất bún ngan nướng luộc với cả bún chả nhá. Mà còn tiết canh không ạ? Thế rồi ạ? Thế thôi thì... Đúng rồi. Zavolal jsem o každý jedno, akorát, jak jsem ti říkal před videem, že tu krev už bohužel nemají, krev protože nemají. Většinou přišli jsme pozdě, ale jako je to takhle, kdybychom přišli během dne, tak by se asi nic z kolonky nenatočil, protože to je fakt plný přes tak. To je pravda, no. Ono to tady funguje tak, že fakt přes pole, to je taky taková zmínka, Vietnamci mezi náma se říká, že by si neměli nikdy chodit v tuhle tu dobu, co tady jsme, protože dávají zbytky, co zbyde přes den. Ne, jakože neměli, no. Takže teď jsme přišli, takže přišla, jako, pro vaše info, teď je 15:10 no. A je velká šance, že dostaneme jenom zbytky. No, že už to jsou takové ty věci, které se potřeba zbavit přes ten den. Rozumím. Proto třeba my Vietnamci nikdy nechodíme v tuhle tu dobu, protože dávají zbytky. Tady chodí většinou Evropané a Češi, že jo, v tuhle dobu pro zbytky. Tak aspoň víte, že pokud přijdete do Sapy a do kolika chodíte hodin? Chodíte ve frekventovaný hodinář, což je polední kolem 12. až do dvou hodin. Takže před nejvíc. Hodinou to skončilo, je to dobrý jídlo a teď dostaneme nějaký zbytky. To vidíš sám, že to je taky poloprázdný, jo? Možná jsi prázdný. Jako ale... na druhou stranu je to super, jakože tady není tolik lidí. Protože aspoň tady mám trošku klídeček. Byl bych rád, kdyby tady tu ulici uzavřeli, ale zase tak velký youtuberi nejsme, ale kvůli nám uzavřeli Sapu. Takže snad někdy za rok. Omlouvám, musel jsem řešit věci z Pepi's Shopu. Pohodě. Pepi's.shop. Ano, tam najdete všechno, co tady většinou na Sapě a vy vlastně i věci, které nenajdete. Jo, dobře, za to, že nás tady sem vzal, tak uděláme reklamu. Ne, není to placená reklama, takže si myslíte, že to je jako nějaká spolupráce, jo. Aby se potom nevyhejtovali tady chudáka, že tady nedává inkudit. Ne, že nám Pepi's udělal jako, že si udělal čas na nás, na chudý Evropany, abychom tady poznali tady trošku asijské kultury, tak tady se vám zobrazí jeho shop, ale ten určitě znáte, on mi posílal nějaký dobrůdky už od tamta. No, hele. Pepi's.shop. Hele, ale když o tom, že... No, nepředušuje, dělali tu reklamu, sorry. Skvělý věci, skvělý dobrůdky, sladkosti, Pepi's.shop. Začala se přidávat čaje a kávy ještě. Už to nepřehánějí zase. Já jsem chtěl jenom říct, že vy jak říkáte jako chudý Evropany,
tam no. My máme tady ceny v Sapě, jsou mnohem nižší než v centru, nebo kdekoliv v Praze, nebo v České republice. Kolik stojí třeba jídlo, já jsem se ani nezeptal. Ale třeba 130 korun. 130 korun. Předtím to stálo 100 korun, ale my jsme to začali zdražovat, protože se mu začali chodit hodně bílých lidí. Doufám, že nedostaneš žlutý dolar za takový ten antirasismus, který tady používáš. Ne, protože my jsme celkem jako háklíví a my třeba si platíme za jako dobré jídlo hrozně minimální cenu. No. Že my platíme třeba 80 korun, 100 korun. A vy jste háklíví na to, aby dobrý jídlo stálo málo peněz. Jo, přesně. A třeba když jdeme do centra, tak tam je prostě fuečka za 180 bunča. No. Všechno to možná znáš, ty centru no, v Praze. 200, no. Ale my si to nikde dáme, protože za prvý to je pro nás hrozně drahý. A za druhý není to dobrá kvalita. No tak uvidíme, říkal, že dostaneme zbytky nějaký, takže ještě uvidíme jako co. A třeba nám udělají tu slevu. Počkej, dej nám slevu? Počkej, jako sleva za zbytky, myslíš? Tak jako jo, ale doporučuju Sapu jako nejvíc pro ty lidi, kteří chtějí ochutnat jako Vietnam, jako pravý Vietnam. Ten lepší než tady po Praze, tak určitě sem a nejlepší ceny, protože po Praze už je to taky trošku po evropští lidi. Je to že, tak, no, že už to opravdu, nedělají to už jako opravdu hodně málo podniků si udržuje takový ty už ceny, málo, jak byly 5 až 10 let zpátky, že no. Prostě přijdeš a dostaneš obrovský talíř za 109 korun. A hlavně to je vaření dobře. No. Jako to, já jsem třeba nikdy nenarazil na dobrý fočko v centru. Já nevím, jestli vy chodíte, já jsem nenarazil na žádný v centru dobrý. Asi ne, ale jako na Ládví mají docela dobrý. No. Tam je taky takový jako mini podnik a tam chodí hodně lidí na fo. Ale popravdě já nikdy moc po Praze nechodím, protože mě to nechutná nikde. A většinou to jsou právě že kamarádi, co mi doporučí, kam mám jít. Já to jdu vždycky s něma, takže jestli máš něco na tu Ládví, já tam rád zajdu. A schválně si to ověřím. Tě tam někdy vezmu příště já zase. A ty jsi říkal, že tady vaří docela rychle, viď? Vaří docela rychle. Navíc, když nám mají přinést ty zbytky. Ale tak... je to zajímavý, všem to přidostáš do nás. Já nevím, jestli to kvůli tomu, že sedím s vámi. Ono možná, počkej, jakože teďkon se jako znehodnocujou, protože jsi s Evropanama. Ne, tak jako Evropani se zvykli čekat, ne, 15 půl hodiny, jídlo. My, ale ne, ale my fakt Aziati, my jsme fakt, jakože fakt hodně hákliví na všechno, my jsme takový putíčkáři, že si nám nepřinesou jídlo do 5 minut, tak začneme na ně řvát, kde to je. A já jako jsem pro jako náročný. A ty jsi byl někdy v Azii, třeba na taky, tady to je fakt normální, jako v Azii. Jako, ono to zní jako rasisticky, ale ono to fakt není, že to je normální v Azii, že prostě nepřinesou ti 5 minut jídlo, okamžitě na ně řveš, jako kde mám jídlo. A vidíš, já když na někoho řvu, kde mám jídlo, tak mi říkají, že jsem zhýčkaný Pražák. A já jsem vlastně Aziát, je to v pohodě. Myslím, že někdy navštívit Azii, to tam potom uvidíš úplně z hru nohama to je. Někdy určitě pojedem, to je takový malej sen. To je to vařený, že jo? To je to vařený. Tohle to je ta zelenina, kterou se stál, kterou tam dávají. Tohle to je vepřový. A to je společná ta zelenina. Jo, tady to je grilovaná kachna. Tady to je na tu grilovanou vepřový. Ne. Tady to je na kachny. Díky. A tam to je blambusová polévka, tady jsou nudle. Díky. A to je společný talíř taky na nudle. To se dává většinou ke kachně. A takže to je jakoby dvě porce, většinou dávají menší, když máš jednu kafinu. Ok, takže my teď jíme tady. Ale chceš ukázat, možná je dobrý třeba na kameru ukázat, jak se to jí, protože lidi nevědí, jak to jíst. A někdy to jedí, jako třeba někdy koukat, tak je to celkem vtipný. Určitě ukážeme, jak teď přiblížím. Jo. A tohle to je vepřový, ne, tohle je kafna. To je vepřový. Tohle je vepřový? Jo, tady to je vepřový grill bunča. Já bych řekl, že tam to je, dobře. Tohle je vepřový. A to tohle víš, třeba to je... není ani jedno vepřový. Tohle je kachna. Grilovaná. Tohle je kachna vařená. Tohle pro Pepi se do toho dali víc samozřejmě. To je trošičku diskriminace. Pak jsme dostali salát. A tady asi vidíte. Jsou nudle. Obrovský talíř s... To jsou rýžový nudle? Jo. S rýžovýma nudlema. A bambusová polévka. A bambusová polévka. Akorát... Ale je to zajímavé. No, je zajímavé, jako jak to dali. Já vůbec nevím, jak to jíst. My dali to hrozně po azijsky, protože my máme, na rozdíl od vás, že máte třeba jednu porci na jeden talíř. Tak my to máme sharing. Jo, takže to budeme sharovat. Tak proto je tak malá porce toho masa. Nebo ne. Počkej, vlastně by měla být větší porce toho masa. Podáš mi prostě jako pro Vietnamce to je akorát, nevím, jak pro tebe, pro Evropany. Jestli možná dáváte dvojitý verze. Já myslím, že sním dvakrát víc než průměrný Vietnamec, ale ok. Já myslím, že to sníš možná víc než dvakrát průměrný Vietnamec. Možná jsme celkem malí. Průměrný Vietnamce, ale... Hele, a já mám hroznou chuť na to maso. Jako...
dát jako na ten brus, tak my se zase tak utíkáme, jenom kvůli hygieně. Ne, že by tomu pomohlo, jo. Jo, takhle, jakože... To je prostě typicky asijský, že jakože to otřeš no. Obyčejným ubrouškem, který tady letí stejně jako ty hůlky a mělo by to být jako... Ale to je zvyk Asie, který a prostě pro jistotu. Je to pořád méně, jakože třeba dáš, když to 100% baterii, budeš mít na 80. Přesně tak, 20% bacilu teď umřelo a v tom takže, ubrousku. Já nevím, jestli půjde na kameru vidět, ale jíme to následovně. Každý si máme porci třeba nudli, sér, umíte hůkama. Počkej, tohle to mám. No jo, jasně. No, tady to jsou omáčky zvlášť, to se nepočítaj. Ano. Nabírá se třeba nudla. Tak, vezmeme si nudle teda. Počkej, trošku víc jsem si vzal. To je jedno. Já říkám, že když víte, že jsme průměrný větelec, tak pohoda. Tady jsem si vzal nudle teda. Tak. Okay. Co dál? Takhle, tady jsou dvě sojové omáčky na kachnu. Dvě sojové omáčky na kachnu. A tady to je rybí omáčka na grilovaný bunča. No, já nevím, jak to mám říkat. Je grilovaný vepřový. A tohle je rybí omáčka na bunča. Jo, ale je to zředěný, takže to neucítíš normálně. A ta rybí omáčka, to je to, jak se nalejvá do bunča, víš, jak jsme... Aha. Ale je to zředěný, protože typická rybí omáčka je jenom čistá. Co tam je? Tam dělali. Je mrkev a co je to bílý? Řetkev, myslím. Řetkev? No. A je tam voda, řetí se s vodou a cukrem. Já jsem slyšel, že ta rybí omáčka sama o sobě, že hrozně smrdí. Je hrozně smrdí, tak proto je zředěná. A když se rozředí, tak je dobrá. No, to je ona, že se na to zvyklí, protože no to se nedá jíst. A potom normálně to si umete, to namočíte a jíte to s nudlema. Ještě jednou, vezmeš maso? Vezmeš maso, namočíš ho a dáš ho k nudlím, trošku jakoby namočíš ty nudle namočíme, a dáš to. Namočíme maso, dám to do nudlí, no, chytnu to s nudlema, že jo? Jo, jo, a tu část, kde máš jako mokré, tak to sníš si. Jo. A kdyby to bylo pro tebe moc suchý, tak si to ještě dělá tak, že si to vemeš lžičkou a dáš to. Mimochodem, málem bych zapomněl. Doufám, že taky jíte něco dobrýho. Pokud jo, to vám všem dobrou chuť a my už to jíme. To je mi fakt mrzí, že jsme přišli tak pozdě a nemají tu krev. Tak příště no. Pokud byste chtěli vidět, jak tady ochutnáváme krev, a nebo další specialitky, které tady jsou, jako červy a podobně, tak dejte vědět. Červy asi ne, a ale... A jsou dobré, oni jsou hrozně dobře proteinový, oni jsou zdravé. No fakt. Tak dobře, tak tam mrzkněte nějaký obrovský počet lajků a určitě se tam ještě zastavíme. Ale protože Sapa je fakt velká a je tady co objevovat pořád. Ještě to doporučuji. Ta kachna je fajn. Jo. Takový jako maso samo o sobě je možná trošku suší, ale když se to namočí. Ten sezám na tom je takový hodně zajímavý, hodně dobrý. Vyzkoušej tu vařenou. Já nejdřív pochutnám tady ten bůček. Je dobrý. Ten je šťavnatější voda. Na bůnča chutná nejvíc tohleto. To je maso. Karbanát, chceš ho? To je jako větnářský karbanátek. Tam je jenom jeden? No, bude to drahý. Tak mi dej jeden, nebo dej mi kousnout. Sprej, dej mi kousnout. A Káťa, je to dobrý? Je to dobrý. Nechutná karbanátek větnářský. To je jak maso z Burger Kingu. OK. A co ten salát, tak ten se dává průběžně nějak? No to je jak nebo chce, ten já to vůbec nejím. Ty ho nejíš vůbec? No tak jako Větnamci se prostě potrpějí na jakože degustaci, že jak si to dávají třeba samotný a tak, no jako ty. To jsem to chtěl říct, no. To je hrozně. To jsou větnamsky tady ty, a já vůbec aromatický. No a ten dole, tak to je ty klasické, a ty nahoře jsou to větnamsky. Většinou. Je to pěstné na zahradě. Je dobrý, ale tohle říká, že bych měl namočit do té rybí omáčky, jo? Jo, určitě. Tady a... Radí. Jsme ve Vietnamu, tady jo. Se může dělat bordel. Tady to je normální. Proto je ten stůl tak špinavý, protože ho nikdo neuklízí. Protože každý další host ho zašpiní stejně jako ten předchozí. Já ti chutná. To je vepřový je super. Mega šťavnatý. A ještě s tou omáčkou. Já myslím, že právě, že na českém trhu je nejvíc známý tady to. Jo, jo. To bunča, to vepřový. To je pravda. Ale to není zase až tak známý, protože... Nevím. Zkusím to vařený. Tak je dobrá. Jo, je dobrá, ale není populární ještě. Jako mezi ostatním, protože to lidi neznají.
Jako v centru se moc nedělá, takhle. Mm. No, nevím o tom. Mm. Musíš vyzkoušet to vařeno, tak. Tam jsou kosti. Tady jsou kosti, pozor. To jsi neřekl, že tam jsou kosti, no, dobře. To se vidíš, ne? Nevidím právě. Já si vezmu kousek bez kosti teda. Pozor, tam je pořád málo kost. Tam je pořád kost? No, to je ona. Takže kousek bez kosti. A je to studený. Já. To vařený maso je studený. A to se jí studeně. Mm. Tak jako musím ti říct, no, že to vařený chutná asi nejlíp tady z toho. Mm, jako bez legrace. No, ale... Jako vepřový je vepřový samozřejmě. No to není moc, jakoby, tady to je takový, že buď to máš rád, nebo nemáš rád, je to takový něco jako durian, buď to miluješ, nebo ne. Ne, protože hodně lidí nemusí vařený, víš. Hmm. Že třeba Češi to nepreferují, Češi mají rádi tady to víc. A to záleží na člověku. Já mám dát všechno. Tohle ale mi přijde jako taková zdravější verze. Jo, to je určitě zdravější. Tady to je asi nejvíc tučný. A to nevadí, to sdílíme všechno. A tak proto to všichni milujou, protože to není než tam nějakější. To je pravda, no. A co ta polévka, co se s ní dělá? Třeba, to je taky úplně stejně jako tady to, buď ti to chutná nebo ne, protože hodně lidí nemusí bambus. Já nevím, jestli máš rád bambus nebo ne. Takže to je žlutý bambusový výhodný. Počkej, ale to je polévka pro všechny taky, nebo jak se... Co se s ní dělá, jak se jí? My jsme nedostali... Nudla. Dáš to tam? Jo, a takhle, že se to sem naléje. A dává, vidíme polívky nakonec. Polívka až nakonec, Káťa. A to si musíš nalít k sobě. Káťa, teď narušuje tradice. Teď jenom vietnamská policie. Snědla jste právě polévku, aniž byste dojedla hlavní jídlo? To je skachní vývar. Jaký to je? Je to dobrý? Ale je to takový, jakože fakt já jsem třeba vzal hodně lidí a někteří to fakt nemusí, je tam bus. Nevím si, kvůli ty kachně. Jakože to je vývar skachní plus bambus, no. A my to třeba milujeme, to je fakt dost dobrý pro nás. Mně přijde to smažený kachní maso, nebo to grilovaný. Grilovaný až moc. Že je jako takový skoro vysušený, víš? Jako jak jsme si dělali legraci s těma zbytkama. Tak tady si fakt jako tak trošku připadám. Ne, oni si nedělají srandu, Oni mají fakt nějaký rozpočet přes den. Nedělají čerstvý už. No jakože, tady jsou, jak vidíš, jo, i prostě kousíčky, které jsou úplně spálený. Takže nejspíš to je to, co bys normálnímu hostovi nedal. Já si musím vždycky dát nějaký ten salát. Aby to bylo takový čerstvější, protože... A třeba teď to vůbec nemusím. Jo. A třeba ten salát je úplně jako hrozně dobrý, úplně čerstvá. Všechno čerství, všechno hrozně šťavnatý. Snaží se. Aspoň ten salát. Aspoň ten salát je čerstvý. Jseš poprvé na sapě? Ale byl jsem tady, ale neměl jsem tady nikdy jídlo. No, tak právě jakože poprvé ochutnáváš jídlo na sapě, jak se na to říkáš, oproti centru třeba. Je to, mě docela fascinuje už samotný to podání, už to, jak nám to přinesli. To podává, jo, oni to v centru podávají na jeden talíř, víš? No, no. To všem všude už. Že v centru, nebo prostě v nějaký klasický restauraci, když si objednáš, tak si třeba objednáš to bunča. Oni ti přinesou tvojí porci bunča. Káti přinesou kachnu, nebo prostě jako no, každý mu to přinesou zvlášť? Ne, my to máme takhle vždycky. Ukaz mi na sapě. Až na fečko, že jo, fečka nemusí zdíhat. A tohle mi ale přijde jako lepší. Je to takový jako, takový příjemný rituál. A myslím si jako, že to ty lidi u stolu, u toho jídla zbližuje docela pěkně. Třeba Káťa, jak tady vůbec nejí ty tučné části, jak vždycky vyžere jenom to maso třeba. A já vždycky dojím ty tučný kousky. Tady mi trošičku vadí, přestože je to chutný, ty kosti. Já to věděl. Já to ukážu, jestli to bude vidět. Tam jsou, no. Jo, a oni to úplně jako rozříznou tu kost. A ty to máš jíst a máš to nějak vycucat to maso z toho a je to takový nepohodlný, no. No, když to děláš tady tím. Jak? A máš kone omezený počet tady toho, kdyby si chtěl přidat. A to jako, se vyplatí? Já mě to neučtil, nebo jako, já jsem mě to nebyl nikdy vyučtoval, tak já nevím.
No, že to nestojí tolik, víš, a no, to jako, bez tak to nesníš, víš, je prostě jako rýže. Že máš různý omezený počet, ale ty se zasítíš rýži, jak to je pro ně nic. Tohle by bylo dobrý, kdyby to bylo poctivě udělané z prsa. Nevím, jestli jsem prso vysklonil z prsa. Prso z prsa, s prsem, bez prsa, jo, z prsa. Sklonujem prsa, zdeme žrát. Ale tady je to prostě takový ten divný kousek, který je trošku z boku. Víš, takový ten určitě levnější, když si to kupuješ u řezníka. Ne, kámo, a jak si kupuju celou kachnu. No jasný, ale... A celou, jo, jako myslím, že to koupí, jo, kápnu. Oni koupí celou kachnu, někomu dají to prsíčko, promiň. A někdo dostane prostě tady ty kosti, jo, jo. A kůže, no. A oni koupují celou jako živou kachnu. Ne, fakt, protože když to má... Já jsem to nechtěla vědět. Ale to funguje s tím pítěm, opravdu tam no, zajdeš. No ne, tam fakt... Já jsem ti nekecal. Tam zajdeš, vemeš si, co chceš a vemeš si to ven, nikdo se na ní ptáš. A potom... Zajdeš tam kážno? To zjistí nebo ne, když to řekneš. Ne, řekni, že... Jakože ukáž prostě to pití, že jsi vzala. Ne, to nefunguje obsluha, fakt jako, že běž tam, vem si to. Ne, ale prostě neřekli, že... Ne, nikdo nic neřekne. Ne. Aňa, čem budu, kam? Takhle to funguje, víš, že si procházíš, myslíš, zařvám Aně a ty co chceš. A musíš jít do tady pracovat, kdo ne, ty. A tam prostě zařveš a nikdo se ozve. Ale tam neměli Pepsi. Já vidím špatně. To je Pepsi? Jo, jsem to neviděla. To je Pepsi tam? Jo, to je Pepsi tam. No, vedle Mirindy. No, mám to. Jako fakt? Sorry. Když už tam jdeš. Hrozný to, ty ženy. Mně nejvíc popravdě chutná jako ta zelenina. Jako ten mix je úplně úžasný. Ale mě chutná nejvíc ta podívka. No? Já miluji bambus. Počkej, já musím dojíst asi tohle z toho, víc nejčím. Jo, dáš si tam to, nudle a ochutnáš to, no. A, no. Prosím. Jako, ty nechceš nic pití? Ne. Díky. On to má takovou vůni, jako zvláštní, že jo? Má to zvláštní vůni. Já jsem třeba byl jako tam několikrát, ale oni třeba nemuseli ten bambusovou polívku. I když jako nám to chutná, jo, ale prostě, já nevím, no. To asi síla zvyku, to něco jakoby tlačenka, jako česká, jako lidi máš rád nebo ne. Že... Každý taky tlačenku no. Nemusí, no. Ty máš rád tlačenku? Já miluji všechno. Já miluji úplně český, tu utopence nejvíc. A protože to tučný, takže mám zakázaný, že jedu pořád. Počkej, ale lžičkou to musím míst asi, vej? A vy tam se jedí taky vůkanou. Pojďku. No. A pak to pí jenom. A jenom já jim prostě tak, no, oni takhle a jim to vůkama. Protože oni nepožívají lžičku, mě se vždycky smíjou ve Větnamu, když ty lžičku. Lžičku na to, na tady to, ne. Říkám, že to dělám, ne, že to mám s vůkama, říkám. Že si budu vychutnávat to jídlo. Ale jsem to... bambus. Bambus jsem si tam nedal, no. Ale ten vývar je dobrý. Jo. Jakože mi chutná. Tak, polívku máme za sebou. Pojďme to nějak bodově asi ohodnotit ke konci. Nejvíc mi chutnalo, nebo řekl bych, že mi nejvíc chutnalo tohleto. Kdyby, kdyby tam nebyly kosti. Recenze, škoda, že nemě česky. Kdyby to nebylo tak ošizený, tak by to bylo super, takhle je to, nevím, na 7,5 z 10 dobrý. Možná 8 z 10, jo, budem férový. 8 z 10. Fakt bylo super tohle. To vepřový to bych dal asi 9,5 z 10. I přesto, že Káťa skoro všechno sežrala. To znamená, že to je dobrý. To moje kachní grilovaný je bohužel asi na posledním místě. To je tak na 6 z 10. Bylo ogrilovaný až moc. Já ti říkám, že to možná dostal zbytky. Nejspíš to byly zbytky. Který nebyly špatný, když si uvědomí, že to jsou zbytky. Ne, jako na zbytky to čerství je jakoby na 12 hodin, tak to je křupavá. Co vám chutnalo nejvíc? Ale já, jako mě chutná všechno. Rýžové nudličky. Zeptej se spíš ty, Katky, co jí chutnalo. Kromě těch rýžových nudlík. Káťo, kromě rýžových nudlík, co tě chutnalo? Vepřový také? Dobře, tak a to já... Ta omáčka, tady, pro mě aspoň. Takže náš tip, pokud se tady zastavíte, tak určitě buňča. S rybí omáčkou a s nudlema, což asi nedělají s ničím jiným, ne? Nezeptali jsi nás, jestli chceme rýži, nebo brambory, nebo hranolky. Tak to tady fakt nefunguje, že si vemeš přílohu, že si namícháš třeba, nevím, guláš s bramborákem.
Takže tohle by bylo asi všechno v téhle restaurace a ještě za chviličku se zastavíme na... Uvidíme, co stihneme dneska. Na džus z cukrový třtiny. Počkej, proč já zase? Řekni, můžu poprosit jednu cukrovou třtinu? Marakuju a pomeranč a na cukrovou třtinu. Pomeranč... A marakuja. A dá se to zmixovat? Nebo no, až to zmixujou. Já tak pomeranč a marakuju, to si dáme. A jednu cukrovou třtinu. Kolik to stojí? Fresh juice? Počkej, ty jsou ceny. To ukážem, to je zajímavý. Šťáva z cukrově třtiny 100 korun za 400 ml. Pomerančová šťáva 50 korun za půl litru. To jsou docela v pohodě ceny, ti řeknu. To je levnější než v nějakým frutisimu. A máš to tady prostě jako přímo čerstvý. Jinak je to normální stánek se zeleninou. Mimochodem, tohle je, přátelé, durian. Ten slavný svratlavej durian, který má pepista krát. Tak teď uvidíš durian, jak to dodávají, teď to je mražený. Počkej, to je mražený durian. To byla zajímavé. Ne, ne, že bych na to měl chuť, ale... Já myslím, že tam je jako na záběr durian, že se ochutnáš jiné. A potom tady ten... A to je balený, jo? To je zabalený. To ono to nebude dobrý, ale ne. Ono to bude chutnat jako durian. Na úvůj, protože tak nebude smrdět oproti tady tomu čerstvímu. Jakože to mražený nebude tak smrdět. To je něco jakoby... To je logický, no. To je logický. Jak ptali jsme se, kolik stojí čerstvej. Stojí 350 Kč za 1 kilo. A tohle stojí tak 2 kg, no. Takže takovejhle si koupíte za nějakých... 700 korun možná, 700, jestli, se, ale jestli se domluvíte. To je poprvé, co vidím takhle malé, protože jo. Takhle nikdy malý nejsou, ale jsou většinou 4 až 5 kilový, takže jako málo kdy narazíte takhle malý. A on čím menší, tak je třeba jako horší chuťově, nebo no, on, líší no, se nějak? No, popravdě, tady to asi vytáhneš tak 4 kousky, jo. Protože to je všechno šlupka. Jasný. To je co je tohle, to jsou nakládaný ořechy? To se přidám já, ale já nevím, že říkám česky, to jsou nějaké pití. To jsou ořechy, ne? Ne. Taky si těch. Všichni se ptají a nikdo neví, jak se to řekne česky. A tady to není napsaný? Není. Počkej, já jsem... Jestli to někdo zjistíte, tak vidíte... Nejsou to fíky? Větnamský to je Ňukso. Ňukso? Ňukso, určitě. Já jsem si to objednal. Dobře. Ale vypadalo to na první pohled jako vlašský ořechy nakládaný. Ne. Ale nejsou to oni, no. A ono to tam bublá, ale. Vidíte? Ale to řekni, když tak, ať schová ty duriane, se ne to. A jo, či chceš? Nerostou, ne, asi. To chceš? Já ne, já to nechci, já to mám rád. Jako kdyby byl malinký kousek jenom na kousek. A nebo příště ti připravím spíš čerstvý, to bude lepší. A nebo příště. Jestli chcete další video s čerstvým durianem, hoďte od sebe více lajku. A já připravím tak odporné, že už nebudete chtít další. To je hrozně milý, Pepi, si děkuji. Tak počkej, tamhle ti připravujou už ten tvůj džus. Oni tam hodí, ona tam hodila ještě led. A tady ty kousky pak rozkoušeš, anebo je nejíš? To jenom vypiješ. Já je nikdy nejedl. Ty nikdy... A můžeš je rozkousat. Ale zajímavé. Já jsem takový ten poluruční reklamec, který nejí všechno. Hlavně, že ti chutná tlačenka, vej? No. Já ochutnej první. Káťa nejdřív ochutná. Co? Jak to chutná? Jako hodně sladký ovocný kvas. A musíš to rozmíchat. Musíš to rozmíchat, no. Já? Hodně sladký ovocný kvas. Teď já. To je moje. Tady vidíte, takže ochutnáme. Jo, to je Větnam. Jak ve Větnamu? Tohle je hrozně sladký, takový prostě cukrovej syrup. Já třeba si ředím dvakrát. Ale Větnam si to mají rádi takhle, já si to ředím tak dvakrát. Taky bych to rozředil. A fakt to chutná jak nakládaný ořechy vlastně, jako nevím, řekni si, co chceš, já jsem ale... nikdy neměl nakládaný ořechy z toho ve vodě. Je to dobrý, je to sakra sladký, takový jako fakt cukrovej syrup. Aha. Co tohle? To je dobrý. To je marakuja. Pomeranč a marakuja.
Vypadá to krásně, mimochodem. Je to teplý. Hrozně teplý. Musíš to brečkovat nahoru trošku, bez je let. To je pravda. Je to lepší. Je to lepší. Jsou tam jako fakt velký kousky. A to ovoce. Počkej, cukrová třtina. A teď cukrová třtina, šup, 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 už se dělá. Jo, tady to lejzá. To lejzá úplně vyzkušený. A tady je ten nápoj bohu. Který Pepis pořád doporučuje. A je dávný betalinky k tomu. A skrýlo. To je hezký, že ona to vemětko zastršila dovnitř. Ještě se dává v blázi, se dává zápoj. Děkuju. Tak prosím. Tududu. Jsi vykutal ten svůj teď, nebo ještě? Káťo? Říkej. Jak to chutná? Je sladká. Je to cukrová třtina. Je to cukrová třtina. Je jasný, že je to sladká. Žádný přidaný cukr, jenom cukrová třtina. Mm. Jdeme ochutnat konečně moji cukrovou třtinu s ledem. To je fakt dobrý. To, co bych si klidně jako představil jako nápoj, který bych pil častěji, takže místo nějaký limonády nebo takhle. Je to fakt super. Je to sladký, ale není to přeslesený. Je to fakt příjemná sladkost. Z tohohle se dělá cukr, by the way. Z tohohle se dělá cukr, mimochodem, jo. Za mě 10 budu z 10 a tady to místo určitě doporučujem. Tady je hrozně příjemná, slečná paní. Tak to ohodnotí všechny nápoje. A dělá skvělý nápoje. Ten tvůj, ten bych dal, jo, nevím. Ten tvůj bych dal tak 5-10. Jakože pizza dál je mega sladká. To je hodně. Kdybych ho rozředil dvakrát, tak by byl tak na osmičku minimálně. Pořád sladký. I po mý cukrový třtině je sladký. Káči nápoj bych dal tak 7,5-10. To je prostě 10 z 10 libovka, protože jsem si to vybral já. Na doporučení tebe samozřejmě, ale je to fakt výborný. Takže přátelé, pro dnešní video by to bylo asi všechno. Doufám, že se vám líbilo, že jste zjistili něco nového, že se teď nebudete bát do sapy někdy podívat i sami. Měli by se bát pořád, protože my nám tady všechno nevyžrali. Teď budou vám vyskočit, jako vždycky naše tradiční hlasování. Dejte mi tam vědět, jestli jste někdy v sapě byli, nebo jestli se sem chcete někdy podívat. Pro dnešek je to ode mě všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak nezapomeňte ho podpořit lajkem. Dejte tam co nejvíc lajků, pokud chcete druhý díl tady ze sapy. Pokud chcete durian a červy a další skvělé věci. Sdílejte tohle video mezi kamarády, aby se na to taky podívali. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.